Jsme se vyměnili placky, jo, dobrý. Já teda sleduju Kvida. Kvida sledujete? Kvida? To je Čech? Kvido. To je takový ten, jak zpíval tu písničku Ruský šváb a on je takovej, on vždycky říkal, milý Miloš. A teď říká takové jako milý věty, jo, i tomu Andrejovi. Já vím, že dva důstojníci STB nezávisle na sobě odpřísáhli, že si pro ně nepracoval. Já ti věřím, Andrej.